Hoši, hoši, hoši. Zítra, pravděpodobně teda zítra, by měl být update. Update 9.2, dostal dost změn, tanky v PBR, nějaký grafický úpravy, ranky na sedmičky, devítky, desítky, konečně, hochu, konečně. A nějaký ještě další serepetičky. VGčko nám tady k tomu vydalo videjko, na který se podíváme. Zráč. A prolítneme se nějak ty změny. Takže patch 9.2, asi koukneme na to videjko nejdřív. Koukneme nejdřív na to videjko. Neměl bych dostat copyright, protože jsem kontributor a měli bychom mít slíben, že nebudeme dostat copyright na VG videa a celkově VG materiály. Entry 1. This city seems frozen in time. I know every brick here, every creak of the tracks, every... Get the chat. Nejdou dát český titulky? Nejdou. I should find out what's going on. Roach's diary. What's going on? New Bayport, welcome new possibilities. To znamená, že bude reworknutá mapa? Že bude reworknutý Bayport někdy? V budoucnu? Nebo co to znamená čet? Roach's diary. Entry 2. Sounds. They changed. Změnily se zvuky. New shot sounds are tested here. They depend on the gun caliber and on the distance. Takže změněný na zvuky výstřelu. Even before you peep out from around the corner. But what is most interesting, the sounds inside my tank changed too. The sound of a falling shell casing. Okay. Pustý. Takže nejenom nový gun soundy, ale i zvuky jakoby vypadnutý nábojnice z komory děla. Když budete ve sniper modu, to bude hustý. Aspoň něco, hele, aspoň něco. Entry 3. Premium and collector vehicles filled the streets. Contraband. To find out what's going on, I return to the garage. Looks like someone added a new option that allows vehicles to be restored directly in the game client. Okay. To je cool. To je hodně cool tohle. To je hodně cool. Bude button na vrácený tanky a budete si moct vrátit tanky rovnou z klienta hry a ne přes podporu. Konečně, kámo. Konečně. Konečně. To je třeba nejlepší změna za poslední rok, Imo. V prdele. Ještě by mohli odebrat ty tanky, samozřejmě. It contained only an address. When I went there, I found just signs of struggle. I hadn't seen that before. Oh shit! Guys with large calibers had obviously been through here. And this is probably left by the letter writer. Zase jen vrtá soused. Já vím, no. Já vím. I discovered that the shell type and surface affect the look of hit marks. Looks good. To Blitz logo. The case was complicated, but I was sure I took the right path. A šipka tady, jo? I found more and more new features. Ranks for tier 10 tanks, and soon for tier 9. And... Ah, soon. Takže teďka bude na desítky a na devítky a sedmičky brzo. OK, tak aspoň že ty desítky teďka. Če, takže konečně budu moc dropnout rank 50 na Jerisko na LTčko a rank 50 na mainu na PDBčko. Let's go, let's go. Budu moc utratit ty kredity? Vydřený, že? Ability to replace missions for gold if you have a license. OK. Finally, the thing I've been waiting for so long. Quick battle results. Progress. Progress ranku. Big Battle Resorts. Animation. Ta animace je rychlejší. Ta animace je hodně. Že ta animace je hodně rychlá. Konečně. Ta dlouhá animace té finální tabulky byla otravná. To je tohle za mě dobrá změna. Who's responsible for all of this?
How is all this connected? What am I missing? Well, I think I should check the port. How cool they are. Okay. These tanks with improved graphics. Co je ta jednička? To je evropská jednička, 49 a pademka. E50M with their legendary camos. Každý PBR tank, dobrý PBR tank, takže asi dobrý. The tracks led me to the port. To možná francouzská, ne? Je asi, jo, asi, jo, asi, jo, no. Jo, líbo to píše už. Francouzská jednička, okej. But not for this. Well, the case is solved. All of this is the result of update 9.2. Enjoy the new features and have fun in battles. Tak. No, tak opět naprostej kinematografický zážitek. Už tady máme lajčík. Napíšu tady. Tak. Dobrý. Takže je tady toho docela hodně. Hitmarky. Hitmarky prostě na površích budou vidět stopy po nábojích, bude to korespondovat s povrchem, s typem náboje, jakoby s typem munice a s kalibrem. Cool změna, prostě další jakoby grafická věc navíc, která bude tu hru dělat jakoby trošičku hezčí, trošičku víc real. Ne, že by se tady ta hra dala jako považovat nějak jako za reálnou, jo, ale chápeme. Tohle je asi cool, každá jakoby grafická, každý grafický zlepšení je naprosto v pořádku. Budou prodávat tanky, respektive takhle, prodávat tanky budou furt, ale budete si moct nechat vrátit váš prodaný premiák nebo kolektor rovnou přes Game Client, jako bylo vidět v tom videu. Bude tam nějaký tlačítko a ve statech budete moct vidět prodaný tanky. To je se bude, pokud máte třeba jako já na mainu prostě 480 tanků a máte 3 z nich prodaný, tak jako nepamatuju si, který 3 z nich mám prodaný, tak prostě tam budu mít button, kde uvidím prodaný tanky, což je taková drobnost, ale hrozně užitečné, co v té hře mohlo být klidně už třeba 2 roky. Nevadí, máme to teď, ale furt to nemuselo to přijít nikdy, přišlo to, takže za mě dobrý. Nějaký lower resolution, nějaký tady... to asi teďka tady nebudu číst, to se pak ještě každý může přečíst sám. Legendárky půjdou do prodeje na OPVZ to na Kčko a na AMX 30 a budou tady, bude revorkla pademka do PBR, ještě trošičku pozměněný staty, trošičku pozměněný armor, buffly nominální armor, protože to PBRko z principu, jak prostě remodeluje ten tank, jak je ten PBR model pademky jiný, tak by pademka měla v PBR horší armor. Takže ten armor je jakoby nominálně buffly, aby byl efektivně stejný jako před PBR, což je cool, protože hodně se řešilo, že pokud pademka půjde do PBR, tak půjde tak nějak trošičku do killu její armor. Naštěstí nepůjde, protože VGčko to balancnulo buffem armoru její jako takový, což je cool. V PBR teda pademka 49 a francouzská jednička, ta R35. A pak tady jsou nějaké rebalance. Typ 71. Horší maximálka, horší pohyblivost, horší výkon motoru, TVPčko, BAT, shitbarna a 5.7 heavy na plus 1 sekunda interklipu, kecám, baťák minus 1 sekunda interklipu, takže TVPčko, shitbarna, 5.7 heavy na nerf, baťák buff. Baťák fajn, hele, asi tady ty změny naprosto OK, typ OK, TVPčko, naprosto OK, TVPčko jako nesmysl, ta shitbarna 5.7 heavy na taky. Myslím si, že ta 5.7 hevina by mohla dostat klidně jako třeba 2 sekundy. Jo, ten nerf, že ta 1 sekunda nebude zase tolik poznat. Ale baťák bude nabíjet 14 sekund defaultně, to znamená pravděpodobně pod 13 sekund plně vybavený, což bude cool. Baťák bude mít jako... Ten klip bude o něco rychlejší. Baťák teďka celkově v porovnání s TVPčkem byl úplně o ničem, protože prostě TVPčko má ve všem lepší zásobní, naprosto v každý jedný věci. Takže to je cool. A pak tady rebalance nějakých low tierů, což mě úplně nezajímá. Ale ještě tady čtu, že legendárka na IE7 byla nějakým způsobem vylepšená.
Co se týče barev, upravení gamy těch barev, celkově legendárka na ESMX se bude asi vypadat líp teda. Škoda, že tady není nějaký preview picture, ale to v zásadě nevadí. A teda ty ranky, ranky na tier 10, to jsem pochopil, soon na devítky a sedmičky, hele ranky, jakoby jedna ze zbytečnějších věcí v té hře, neznám nikoho, kdo by vysloveně to nějak řešil, nebo kdo by je bral vážně, hele, udělám si rank 50 na tomhle určitě na LTčku, tam mám 3,5 míče expu, to by mohlo cca stačit, na mainu, na padebéčku, tam mám taky 3,5 míče expu, takže nějaký ranky 50 si po peči proklikáme, třeba na streamu nebo něco takového. Takže tak, takže tohle to by byl teda patch 9.2, asi docela cool patch, zajímavý změny, asi se na ně docela těším. A ještě reworknutý zvuky. Reworknutý zvuky děl a sound efekty po výstřelu, nabíjení děla, odpadnutí nábojnice a takový fajn věci, které prostě pomůžou té hře, aby vypadala lomeno zněla o něco malinko líp. Takže za mě asi docela v pohodě zajímavý patch a jestli teda patch bude zítra, jestli bude fakt do 17. tak určitě můžete čekat streamec, kde nějakým způsobem projedeme všechny ty změny. Davide, moc krát děkuji za 249 korun, to byl dnešního streamu, děkuji moc krát. Čet. Nějakou lásku pro Davida za takovýhle krásný šťamnatý doníčko. Děkuji moc krát, šéfe, děkuji. Vítej, ahoj. Takže to by byl patch 9.2, rychlý informační videjko a my jdeme na streamu Gamesit a zítra teda můžete čekat nějaký streamec z novýho patche. Takže tak.